Tak dobrý ráno teda, nebo ahoj teda vlastně. Jmenuji se Honza Waldmann, já jsem z Vajcovců, tady vezu plzeňskou pobočku a pro vás jsem si připravil takovou trochu netradiční prezentaci nebo přednášku online spolupráce, kurz přežití. Je to trošku netradičně pojatý, doufám, že se vám to bude líbit. Jsme tady v pivovaru, já teda jsem přestal pít pivo ve 3 letech, tak nevím, jak se tady v pivovaru chová, ale normálně jakoby přerušujte, ptejte se prostě, co bude potřeba, pojďme to udělat interaktivní. A já teda v průběhu posledních, no, možná už 15-20 let se zabývám různýma systémama pro komunikaci a spolupráci, převážně teda v kontextu řešení od IBM. A měl jsem teda tu čest pracovat v různých online týmech, velkých, malých, mezinárodních, lokálních, a kde ta spolupráce fungovala skvěle a i v týmech, kde ta spolupráce fungovala velmi mizerně. Takže já jsem se pokusil teď na té dnešní přednášky dát nějaké prostě postřehy, zkušenosti, jak své osobní, tak prostě z toho odvětví, vypučený slajdy od různých chytrých lidí, aby vám to dalo co nejvíc rad do toho, jak teda přežít tu online spolupráci. Omlouvám se, drobný technický detaily, tady nějak zahaproval projektor, nebudem se tím zdržovat. Prezentace je hodně obrázková, takže vám tady někde nějaký kousek chybí, to myslím, že nebude úplně zásadní, moc písmenek tam není, takže se omlouvám tady za detaily. A u té spolupráce je zvláštní to, že to je jako věc, která dokáže velmi snadno zhavarovat. No, najdete různý příklady toho, jak lidi spolupracovali a ten výsledek nakonec byl úplně takový, jak si představovali. A přemýšlel jsem, jakou tady vezmu nějakou case study, tak nakonec jsem vybral tuhletu. Asi všichni znáte prostě, jak pejsek s kočičkou vařili dort. Jo, byť jakoby spolupracovali a měli jako dobrý záměr, tak vlastně jako udělali všechny možné chyby, které jako se při té spolupráci dají udělat. A nakonec se ten výsledek nebyl takový, jak si představovali. Jo, tady pan Čapek by asi řekl, že prostě pejskové s kočičkou tu ty věci nevědí, takže prostě teda jako proto jim to zhavarovalo, ale my si můžeme říct, jako co můžete dělat jinak, aby vám to fungovalo líp. S tou spoluprací je to ještě jako složitý v tom, že ta spolupráce není jenom jedna. Spolupráce je mnoho variant. Většinou firmy řeší spolupráci takové jakoby formální prostě procesy, které se hodně opakují v té organizaci. A nebo řeší oblast, který se říkalo historicky nebo stále groupware, prostě nějaké sdílení, nějaká komunikace, sdílení kalendářů, úkolů a tak dále. A okolo toho tady zbyde, tady bohužel vám chybí kousek toho grafu, chybí, je taková jako celá velká oblast, která se dá nazvat prostě jako, že je to jeden velký chaos, kde prostě většinou fungují nějaké prostě maily, přílohy a tak dále a je to prostě zběsilý. Do toho nám ještě moc jako nepomáhá to, že jak manažeři, to je tady to kolečko vlevo, tak ty knowledge workersi, kteří v těch potom jako reálně mají spolupracovat, mají poměrně jakoby různý představy a hodnoty o té spolupráci. V podstatě jako jediné, na čem se shodnou, je, že by chtěli mít jako pěkný plat. Jinak vlastně to, co potřebuje manažer a to, co chce ten knowledge worker, je poměrně jako různý. Takže z toho pohledu je tady spousta jako míst, kde to může zavarovat na úrovni organizace i týmu i jednotlivce. Existují výzkumy, ty jsou poměrně zajímavé, které říkají, jako, jak moc jsou lidi ochotní spolupracovat na základě fyzické vzdálenosti. Jo, takže prostě vidíte, že jako, jak je ten člověk dál než 10 metrů, tak už to prakticky jako nemá cenu. Jo, jsou tady výzkumy ještě, tenhle ten jako starší ze 70. let, že spolupracovat na lidma, který jsou na stejném patře, tady ta ochota k té spolupráci byla v nějakém výzkumu jako vyjádřena prostě 10%, berte to poměrně. Nevím, jestli vlastně někdo jezdí, aha. Jo, spolupráce s lidma, kteří jsou na stejném patře, ta už je jenom jako 2%. A spolupráce s nějakýma divnýma lidma, kteří jsou jako na jiném patře, nebo prostě jako v jiné budově, to už prostě vidíte jako 0,3%.
Takže to skoro jako vypadá, že to, je, jako to nemá smysl. Samozřejmě jako od těch 70. let se nám trošku jako změnila to, ta jakoby kultura, prostě ta spolupráce je výrazně jako jednodušší, protože právě máme tyhle nástroje. Nicméně v angličtině se říká, že ta proximita vždycky jako vyhrává. Jo? Co je pro nás dobrý, že jako jestli ty lidi jsou jako na jiném patře nebo na jiném kontinentě, tak to už je skoro jedno. Jo? Prostě pořád jsme někde okolo té 0,0 nic. A tím se vlastně dostáváme k tomu, jak se ve firmách přistupuje ke spolupráci. Mně se hrozně líbí tu ten obrázek, protože já tomu říkám jakoby svatý grál spolupráce. Jo? Představa je, že ty lidi jako vezmete do té firmy a oni tam začnou spolupracovat. Že prostě všichni to umí, všichni ví jak. Tady v Čechách, když to srovnám třeba jako se západní Evropou, s Amerikou a tak dále, ta spolupráce ještě vůbec jako není braná jako něco, co by bylo potřeba ty lidi naučit, co by se prostě mělo nějakým způsobem jako umět, jo? Jako prostě jako řemeslo, dovednost a tak dále. Maximálně se vlastně řeší jakási jakoby teamwork, jo? Teamwork a spolupráce bych řekl, že jsou ještě trochu jiné věci, protože vlastně spousta těch manažerů nebo firm chce, aby ty prostě lidi dělali tým a prostě spolupracovali v tom týmu a bylo to skvělý. Nicméně ono to není jakoby moc jednoduchý zařídit. A i když umíte spolupracovat v týmu, tak to ještě neznamená, že umíte spolupracovat jakoby v celé firmě nebo s lidma, který s váma ten tým netvoří. Bohužel nemáme moc prostě času povídat o tom, jako co je to tým a jak se liší skupina lidí od týmu. No, ale většinou prostě v té online spolupráci ty týmy nemáte, prostě jsou to skupiny lidí. Možná bychom se ještě mohli na začátek podívat, jak vlastně vůbec jako funguje spolupráce, protože pokud nevíte, jak ta spolupráce funguje, tak jako budete spíš jako náhodou jako hledat ty způsoby, které vám budou fungovat. Tohle je obrázek od Jirky Plamínka, jestli znáte jeho knížky různě o managementu, řízení lidí, vedení porad a tak dále, doporučuji si je přečíst. A tady v podstatě ta spolupráce může vzniknout jenom za jedné podmínky. A to znamená, že jakoby zájmy moje a zájmy někoho jiného jsou v souladu. Jakmile prostě já dělám něco na úkor někoho jiného, tak jsem prostě třeba, se dostávám jakoby do soutěžení, prostě kdo z nás bude lepší, kdo z nás, já nevím, získá nějaký bonus, dostane pochvalu, udělá to první, bude mít větší soubor, nebo já nevím co. A naopak, když to jako dělám na svůj úkor, tak se prostě obětuju a když se ty lidi prostě jako navzájem se jako ničí sebe i ostatní, tak je to prostě destrukce. Takže vlastně je potřeba, aby v rámci toho i online týmu nebo online skupiny lidí byly vlastně v souladu ty zájmy všech zúčastněných. K tomu nejlíp dostanete, když je tam nějaký společný cíl. Jo, ten cíl má vlastnost, že jako je většinou jako daleko, je těžký, jo, je složitý ho dosáhnout. A ještě nejlepší je, když je tam pocit nějaký jakoby urgence, nějakého ohrožení, nebezpečí, když těm lidem opravdu jako na tom záleží, aby toho cíle dosáhli. Pak jsou schopni jakoby udělat jakoby spoustu věcí, jako tady znáte z Pána Trstenů, doufám, že jste všichni poznali obrázek. Bez toho cíle, který vlastně dává celý ty spolupráci smysl, ta spolupráce většinou jakoby nefunguje, prostě rozpadne se. Čili cíl a vlastně jakoby motivace jsou dva klíčové věci, které musíte zařídit, aby tam byly přítomny, bez kterých ta spolupráce nebude fungovat. Potom je tady ještě jedna vlastnost, že vlastně cílem té spolupráce většinou je něčeho dosáhnout. Tady jako ta hodně blbý, že mám ten obrázek rozpadlý, protože tohle to patří až nahoru, ale to jste všichni pochopili. Většina lidí chce prostě, aby ta spolupráce dělala nějaký výsledky. Proto vlastně jakoby spolupracujeme. Jo? Jinak bychom spolupracovat nemuseli a ten výsledek bychom zařídili nějak jinak. Že jo? Bylo by to jednodušší mnohem. Ale aby fungovaly byly nějaké výsledky, tak dneska lidi musí spolupracovat, protože většinou v tom světě pracovním to, co děláme, jsou už jako poměrně sofistikované věci, které neudělá jedna osoba. Jo, kdyby to udělala jedna osoba, nemusí být spolupráce, uděláte si to sami nebo někomu řeknete, aby to udělal, protože to nejde, tak vás musí být víc. A aby teda musí být víc a musíte spolupracovat. A ta spolupráce nefunguje, a zase říká krásně pan Plamínek, pokud ty lidi nezdílí ten cíl a nemu nezdílí aspoň nějaký myšlenky.
Jo, prostě bez sdílení tu těch věcí nejde spolupracovat. A aby šlo sdílet, tak ty lidi musí spolu komunikovat. Když nekomunikujou, tak prostě můžou obtížně sdílet. Čili pokud chcete dosáhnout toho výsledku, tak je to tady jako jak podle těch schodů. Prostě musíte napřed si vyřešit komunikaci, musíte si vyřešit sdílení, musíte si vyřešit spolupráci a pak budete teprve očekávat nějaké výsledky. Pokud se někdo výsledky a dole nemáte prostě vystoupaný ty první tři schody, tak máte velmi jako malou šanci, že něčeho dosáhnete. Existují různé teorie na spolupráci. Tady, pokud chcete jako technicky inženýrsky založený, tak jsem sem dal taky nějaký barevný schéma. Ta spolupráce má principiálně jakoby tři složky. Je to v angličtině, jsou to tři C, je to koordinace, kooperace a kolaborace. Jo, v češtině to slovo spolupráce bohužel jako pokrývá jak tu kooperaci a kolaboraci. Navíc v češtině, že jakoby kolaborant, to je jakoby velmi ošklivý slovo, pořád má jakoby to stigma už jako od druhé světové války, ale jakoby kolaborant nebo kolaborátor je prostě v angličtině úplně neutrální slovo. Zajímavý je, že to slovo je třeba starý asi jenom 200 let, jo, že vlastně dřív se vůbec za té spolupráci takhle neuvažovalo. A důležitý je, aby v té spolupráci fungovala ta koordinace. Ta koordinace vám vlastně zajišťuje, že v tom týmu dochází k nějaká harmonie vztahů a z toho potom vyplývající nějaká synergie těch jejich činností. To znamená, že ty lidi dohromady udělají víc než jenom jakoby prostý součet těch jejich vstupů. Potom je tam potřeba kooperace, to vlastně znamená, že ty lidi dělají něco, co vede jako ke stejnému cíli a vzájemně si vypomáhají. Tady ta kooperace je důležitá k tomu, aby ten postup nebo nějaký proces, kterým ty lidi spolupracují, jako hladce fungoval a s potom výstupem tu těch procesů jsou vlastně nějaký, tady, to se tomu říká konvergentní výstupy, čili výstupy, které jsou jakoby očekávaný. Mohli jsme tady mluvit o něčem jako třeba nějaký paralel k procesnímu řízení, prostě ty lidi jako na něčem dělají, víte, jak to mají udělat, víte, jaký je ten výsledek a jde jenom prostě o to, aby jakoby si navzájem pomáhali, nepřekáželi a tak dále. A pak je tady ta kolaborace, to znamená, že ty lidi opravdu jako vytváří něco dohromady, co nemůžou vytvořit každý sám. Jo? Potřebujete prostě dvě složky čehosi, abyste dosáhli toho výsledku. A tady vlastně vznikají nějaké spoluvytvářené hodnoty. A z toho vznikají potom takzvaný divergentní výstupy, to znamená jako něco nečekaného, něco nového, co předtím nebylo. Hodně se tady třeba potom mluví o téma kreativity, vlastně jako, že ten tým vytvoří něco, co nikdo předtím neměl, neviděl, neuměl a tak dále. Tu ten obrázek pro ty z vás, který nejste inženýrsky založený, tak může být jako těžký, tak já jsem si tady ještě půjčil jiný obrázek. Tady zase mi nám to jako chybí nahoře, říkám tomu svatá trojice spolupráce, protože vlastně to, co vy potřebujete v té spolupráci k tomu přežití, prostě, aby ten váš tým nebo vy jako jednotlivec jste v té spolupráci přežili, nějaký úspěch, nějaký výsledek. Jo, a ten výsledek vlastně závisí zase na tom sdílení, na té komunikaci, na té spolupráci a všechno je to jako provázené dohromady, jako to svatá trojice, prostě nejde to úplně jednoduše jako odtrhnout od sebe a oddělit, prostě se to prolíná. Tak, a teď už se dostáváme jakoby k tomu online světě, protože když spolu spolupracujete někde fyzicky, tak se jako znáte, vidíte a tak dále, ale to vlastně v tom online světě nefunguje. V tom online světě vlastně spolupracují většinou nějaký vaše avatary nebo nějaký obrázky, ikonky. Je dobrý se o tom prostě dívat jako na nějaký loutkový divadlo. Prostě máte tam tým a vy vidíte jakoby sebe, ale z těch ostatních lidí vidíte jenom ty loutky, za které oni tahají. Jo, někdo tam chce být tím králem, někdo tím princeznou, někdo tam dělá šeška prostě. Jo, takhle ty týmy většinou jako se tam různě lidi sejdou. Čili jakoby, co je hrozně důležitý, aby vy jste v té spolupráci měli nějakým způsobem jako vyladěnou tu vaší personu, jo, aby prostě všem bylo jasný, kdo jste. Pokud se navzájem znáte, tak můžete si jako dovolit tuto jakoby utlumit, pokud se někde jakoby fyzicky potkáváte, pokud jsou to lidi, kteří jakoby vůbec neznáte a vidíte z nich jenom jako ten jejich ksicht na nějakým obrázku, tak je hrozně jakoby důležitý, aby vás jakoby tenhle ten obrázek dobře reprezentoval. Jo, úplně nejhorší je, když tam máte něco takovýhleho, čili prostě nevyplněný profil, to vypadá to jako mrtvá duše prostě ze záhrobí. A potom je taky jakoby blbý, když máte nějaký ujetý ty avatary. Jo, co by tam mělo fungovat, je vždycky, že tam máte obličej, pokud možno nějak jakoby civilní, je vám vidět jako do tváře, do očí, vypadáte tam, že máte dobrou náladu, že jste prostě přístupný člověk, že se s váma dá mluvit. Jo, když tam potom lidi mají různý jakoby prapodivnosti, já jsem tady náhodou vybral ze svého LinkedInu
na Twitteru nějaký avatary prostě lidí, který znám, jo, prostě oblíbený, jako schovám se za lyžařský brejle nebo nějaký klobouk nebo něco. Jsou lidi, kteří se tam takhle jakoby rádoby honosně prezentují v nějakém obleku nebo korporátním stylu, jako se sáčkem přes rameno. Jo, dámy jsem viděl jako v plavkách, bikinách, někde jako na pláži, prostě není to dobrý. Jsou lidi, kteří tam jsou jako rádoby vtipný, nějaký ujetý obrázky, jo, lidi, kteří tam dávají různý takovýhle jakoby výseky, jo, případně postavičky Barta Simpra, jo, to je můj kamarád ze Švédska, prostě má fotku, kde vypadá jako humlesák, jako nevím, co ty lidi k tomu jakoby vede, ale není to jakoby dobrý, jo, čili snažte se, tam prostě vypadáte nějak jako rozumně, v dobrý náladě, prostě vám jde do tváře a tak dále. Tohle je vůbec jakoby hrozně důležitý, protože v těch týmech, kde mám možnost jakoby se účastnit, třeba tam, kde pořádáme různé mezinárodní konference, něco podobného jako Barcamp, jako jsme taky jako parta asi 5-10 šílenců, akorát, že to děláme po celém světě, po každý v jiném jakoby světě, v jiném teda jako v jiné části světa, tak jako se mi ukazuje, že v těch týmech, které dobře spolupracují, jako je dobrá nálada. Jo, ty lidi se tam různě jakoby špičkujou, dělají si ze sebe srandu, když se podíváte do nějakých konverzací, tak je tam pomalu víc smajlíků než písmenek. A to jako je taky jistou jakoby známkou o tom, že ten tým funguje. Jo, když ty lidi prostě tam fungují jakoby odměřeně a komunikují jakoby málo, tak vidíte, že v tom týmu je něco špatně. K tomu vlastně vám pomůžou emotikony. Že jo, ty dneska podporují vlastně všechny systémy, včetně těch podnikových, že už jako i ty lidi to pochopili, a když jsem někomu poslal smajlíka, dostal jsem jedná, že jsem mu poslal šklep a že si z něj dělám jako srandu a že jsem jako hnusnej. Ale jako dneska, když jako pošlete i jako důchodcům smajlíka, tak oni už jako pochopí, že je to smajlík, jo, i na tom Androidu pochopí, že ten robot je taky smajlík a nemají s tím prostě problémy. Takže v té komunikaci online je potřeba dávat nějakým způsobem na jeho emoce. Jo, protože ty emoce jsou důležitý, když se komunikujete jako jeden s jedním, tak normálně ty emoce vidíte, jak se kdo tváří, šklebí, mračí, směje a tak dále. V tom online světě to nevidíte. Čili jako, my jako Češi jsme většinou jakoby docela uzavření, takže je potřeba si do toho jakoby trošičku nutit. Jo, ne úplně tak jako třeba Američani, že prostě všechno je great, awesome a tak dále, ale prostě snažte se tam těma smajlíkama jako nešetřit a pokud možno používat jenom jakoby ty dobrý. Jo? Nejvíc používaný v těch týmech, co my jsme, tak je takový ten s tím mrknutím a vyplazeným jazykem, jo? Protože si tam neustále někdo z někoho dělá srandu. Tak, čím se dostáváme k tomu vlastně, jakoby, proč ty lidi potom v takovémhle týmu baví být, a to je proto, že vlastně jakoby ta práce se do jistý míry jakoby stává jakoby zábavou, že ty lidi ta komunikace jako nestresuje, ale spíš jako je baví, protože ví, že si tam kromě té práce ještě třeba jakoby odpočinou, zavtipkujou a tak dále. Tomu se dostává vlastně jakoby tématu, kterým se říká anglicky recognition, česky by to bylo vlastně jakoby ohodnocení nebo uznání, protože je hrozně důležitý, aby ty lidi vlastně dostávali průběžně nějaký uznání za svou práci. My zase jakoby Češi jsme na to jako relativně skoupí, ale v tom anglosaském světě ty lidi se prostě neustále chválí. Pošlete soubor a někdo vám napíše prostě great, good work, jo, prostě awesome a tak dále, a ty lidi prostě jako vás umí jakoby, aniž by to nějak jakoby přeháněli, prostě příjemně ocenit, jo, nebo tomu dají aspoň nějakýho lajka prostě, že jako OK, viděl jsem, je to dobrý. Jo, znáte to prostě z těch jako sociálních sítí, kde asi působíte, že jo, jste tam většinou jako proto, že tam máte nějaký přátelé, že s váma komunikujou, že když tam něco děláte, takže vám to ty lidi jako pochválí, a ne, že vám všichni napíšou, jako, že to jste to za pitomce, co tam jako dáváte za věci. Čili na tohle se snažte jakoby taky myslet, že je potřeba všechny ty okolní lidi jakoby chválit a jako dávat jim jako pokud možno pozitivní zpětnou vazbu. Když jako to není jako na pozitivní zpětnou vazbu, tak jim dáte samozřejmě tu negativní, ale jako snažte se, abyste to jako nebrali jakoby flegmaticky, že vám třeba někdo nazdílí soubor, na který čekáte, tak mu prostě aspoň napište díky, prostě jo, v pohodě, super, beru. Jo, funguje to nejen jako s těma mladýma lidma, ale funguje to s těma starýma, jo, prostě i ty ředitelé, prostě, který se tváří jakože jako sociálno a Facebook a tohle jako nic, tak i prostě ten ředitel, jako když dostane like za svůj prostě nějaký blog jako v té podnikové sociální síti, tak prostě stejně z toho má radost, jo, prostě je to normálně jako lidský, možná tolik se na to nebude upínat jako ty náctiletý teenageři, prostě, jo, nebude ty lajky sbírat, ale prostě každý ho to potěší, jo, a o tom prostě to je.
Když už se teďkon teda máme jakoby vyřešený trošku, jak se má chovat ten jednotlivec, tak pak je samozřejmě jakoby otázka, jak se staví ten tým. Tohle to dobře vidíte jako v jakýmkoliv firmu s nějakou dobrodružnou tematikou. Tady jsem si půjčil zase jakoby stolky na nějakou družinu. Vy ten tým musíte sestavit tak, aby ty lidi dobře fungovali dohromady. Protože každý v té spolupráci nějakým způsobem jako do ní něco přinášíme. Nějaký znalosti, nějaký zkušenosti, něco umíme. Čili tohle to ne vždycky můžete ovlivnit, ale je dobrý aspoň jakoby si uvědomit, kdo v tom týmu je, co ty lidi umí a jaká je tam vaše role. No, protože když nevíte, jakou roli tam hrajete, jakou roli tam hrajou ty ostatní, tak budete mít jakoby problémy se naladit na tu dobrou komunikaci. Zase bohužel na to nemáme čas, kdybyste se podívali třeba do těch knížek od Jirky Plamínka, jakým způsobem jakoby vzniká ten tým, tak jsou tam prostě nějaký fáze, kde vlastně ten tým je ve chvíli, kdy vlastně ty role jsou jakoby daný a ty lidi přestanou jakoby soutěžit mezi sebou o vliv a dokážou se zastoupit. Takže když jeden jako něco nemůže udělat, nemá čas, je dostupný, tak ten jiný ho prostě zastoupí a je to jednoduchý. Čili o tom týmu můžete přemýšlet třeba takhle, pokud jste hráli nějaký ty týmové hry, prostě víte, že když jsou tam ty lidi všichni stejní, takže to jako nefunguje, jo. Jakýkoliv prostě hře, kde si prostě postavíte ty paňáčky všechny stejný, tak většinou jako zjistíte, že tu misi nedokážou splnit, protože vám chybí nějaký schopnosti. Stejně jako v těch hrách je většinou jako těžký na začátku říct, jako který ty schopnosti tam mají být, pokud ten úkol jakoby je unikátní. Jo, my třeba tím, že děláme ty konference už jakoby asi 10. nebo 11. teď připravujeme, tak jakoby víme, co kdo umí, koho tam jako potřebujeme, ale pokud ten tým je sestavený ad hoc, tak je to pro vás jakoby těžký. A kromě toho v těch týmech jsou lidi, kteří mají nějakou svoji vlastní jakoby ten tvrdý skill, že třeba umí programovat nebo testovat nebo dělat marketing nebo něco, tak je tam ještě jakoby ta rovina těch soft skill, to je vlastně jak umí spolupracovat. Tady bych vám zase doporučil podívat se třeba na Belbínovský role. Pan Belbín vymyslel nějakou taxonomii prostě 9 různých jakoby rolí, kterou vlastně vy v tom týmu děláte. Někdo jste prostě chrlič nápadů, někdo jste dotahovač, někdo jste zajišťovač prostředků. Existuje tomu Belbínovský test, který si můžete najít i někde na webu. A bylo by jako dobrý, abyste prostě znali tu svoji jakoby Belbínovskou roli, která vám zase jakoby pomůže jakoby pochopit, co byste v tom týmu měli dělat, nebo co v tom týmu budete umět nejlíp dělat. Potom v těch týmech, když je to možné, tak se třeba ty testy dělají pro všechny lidi, abyste vlastně věděli, jako kdo jakou tu roli funguje. Ty role některé spolu fungují dobře a některé ty role spolu fungují jakoby ne, že se ty lidi jako pohádají, protože prostě nejsou schopni spolupracovat. A to je dobrý taky prostě jako na začátku vědět. A potom, co jsem měl jakoby možnost vypozorovat, hodně důležitý je, že prostě v tom týmu většinou musí být nějaký lídr. A v těch úspěšných týmech bych řekl, že ten lídr je většinou spíš nějaký jakoby přirozený. Nemusí to být jako nutně jedna osoba, ten lídr tam nemusí být nějak formálně osazený, ale ten lídr já ho vnímám jako někoho, kdo ví prostě jako kam se chcete dostat, že jakoby zná ten cíl a přibližně prostě jakoby tuší, jako co se pro to musí udělat. No, čili dobrá prostě paralela s nějakým jakoby kapitánem lodi nebo letadla, který prostě asi ví, kam letí a ví prostě, jak tam má jako hýbat těma křídlama, aby tam doletěl. Jo? Byl jsem členem jakoby několika nebo mnoha týmů, který prostě toho lídra jako neměli a z toho titulu ty týmy většinou se jakoby rozpadly nebo měly nějaký výsledky, protože tam vlastně jako není nikdo, kdo by to někam tlačil. Jo? Ten lídr většinou má jakoby vizi a za tou vizi jde a dokáže sebou jakoby strhnout nějaký následovníky, který potom jsou jako členy toho týmu. Čili vždycky jakoby to téma toho leadershipu v tom týmu je důležitý. Často se ty týmy právě jakoby postaví okolo toho lídra, pokud jakoby vznikají nějakým přirozeným vývojem. Pokud jsou jako postavení ty týmy formálně nějakým jako královským rozhodnutím, tak jakoby je velmi špatný, když tam ten lídr není, nebo když je tam jakoby jenom šéf a ne lídr. S tím taky hodně souvisí otázka rozhodování. To, co my jsme jako vypozorovali, tak je vždycky jakoby dobrý, když všichni ty lidi jako vědí v tom týmu jednak jako jaká je ta jejich role, proč tam jsou, co ten tým se snaží dosáhnout, ale jako taky za co oni jsou zodpovědní, za co, o čem jakoby mohou rozhodovat, o čem jako nemůžou rozhodovat, kde je potřeba se poradit. Jo, v těch jako volnějších týmech vlastně jakoby nevíte, jaký tam máte pravomoci, protože nikdo vám neřekl, jako ty smíš udělat tohleto, nebo ty nesmíš udělat tohleto.
Či se tam ty lidi tak jakoby různě oťukávají a někdy se třeba jako hlasuje v těch týmech, někdy dělá to rozhodnutí ten lídr. Většinou v těch dobrých týmech ty rozhodnutí bych řekl, že jsou kolektivní a protože třeba v rozlehlých týmech, myslím jako třeba geograficky, kde ty lidi nejsou jako všichni online, tak se ty rozhodnutí dělají tak, že vlastně jako v okamžiku, kdy se sejde ta první většina nebo dostatek lidí podporuje ten nápad, tak se to prostě jako odsouhlasí. Jo? Čili někdo navrhne, uděláme to takhle, jo? 3-4 lidi řeknou jako jo, dobrý, jdeme, tak se to prostě udělá a ten, kdo ho zrovna jako nebyl online, tak má smolíka. Pokud jsou nějaké důležitější rozhodnutí, tak se třeba potom probírají během nějakého jako meetingu, což vlastně vede k tomu, že pokud ta vaše spolupráce je postavená na nějakým jako jenom jednoduchým nástroji, že máte třeba nějaký chat nebo prostě někam někde tweetujete, sdílíte soubory a tak dále, tak většinou jakoby stejně tam potřeba jako větší ta koordinace. To znamená mít tam třeba nějaký jakoby stand-up meeting nebo status call jednou za týden, jednou za měsíc. To je právě jakoby z důvodu té chybějící koordinace. Jo, že čím je ten tým jakoby větší a čím jsou ty úkoly složitější a ta spolupráce jako sofistikovanější, tak tam jakoby rostou ty potřeby té koordinace a ta koordinace jenom jakoby samovolná mezi těma členama má nějaký svý limity. Prostě je dobrý, když ty lidi někdy můžete prostě dát všechny na jeden kol a něco s nima provést. A tím se vlastně postupně dostáváme k nějakým nástrojům, protože vy pro tu spolupráci, pro to přežití v tom online světě potřebujete nějaký nástroje. Těch nástrojů je jako celá řada a je potřeba, jako jestli je dobře zvolit. Já si vždycky tady vzpomenu na ten film Trosečník s tím Tomem Hanksem, jak dostal ty brusle na tom tropickém ostrově, protože takhle to často i v těch firmách jako vypadá, jo? Že ty nástroje, které vám někdo dá na spolupráci, jsou jako, dá se říct, jako z dnešního pohledu jako naprosto nevhodný, anebo jsou nevhodný pro ten typ úkolu a složení toho týmu, který máte, který potřebujete. Čili já teď nechci tady probíhat nějaký jako systém X, Y, Z a tak dále, ale spíš se jakoby podívat, jaký ty nástroje pro to přežití potřebujete. Z mýho pohledu potřebujete něco jako dobrou baterku, protože v té spolupráci, zvlášť tý online, budete neustále někde něco hledat. Jo? Co kdo řekl, kam co někdo nahrál a tak dále. Čili ten váš nástroj prostě musí umět jako vyhledávání. Potom ten nástroj budete potřebovat kompas. Jo? Ten kompas potřebujete, abyste se jako zorientovali v té spolupráci, abyste věděli, jakoby, kde jste a kam se máte dostat. Jo? To je vlastně jako jeden z těch velkých problémů v těch potom větších nebo rozlehlých týmech. Anglicky tomu říká jakoby orient me, jo. Vlastně jako abych věděl, co mám teď zrovna dělat. No, ty nástroje prostě proto potřebují mít nějaký funkce. Budete potřebovat hodinky, protože ta spolupráce většinou vždycky se váže k nějaký události, potřebujete k nějakému okamžiku něco stihnout a potřebujete být schopný jako dělat rozhodnutí v čase a tu svoji práci nějaký způsobem prioritizovat a ten čas je většinou jakoby jedna z těch jako věcí, která vás jako hodně tlačí. Potom budete potřebovat nějaký tady walkie-talkie, prostě nástroj na komunikaci. No, jak jsme si vysvětlili na těch schodech, tak bez komunikace nemůže ta spolupráce fungovat, čili potřebujete, aby ty členové spolu byli schopni nějakým způsobem komunikovat. No, v terénu, že jo, když půjdete někam do přírody, tak prostě si vezmete vysílačku, když jste v online spolupráci, máte nějaký chat, prostě máte nějaký jiný nástroj. A potom většinou potřebujete nějaký jako relativně univerzální nástroj, který tady zastupuje ten nůž, kterým prostě dokážete zařídit jakoby všechno možný, protože většinou vám jakoby nikdo nedá přesně tu sadu nástrojů, který prostě potřebujete, musíte jako vystačit s tím nástrojem jako s jedním, nebo s několika málo, tak potom je dobrý, když ty nástroje jsou prostě specializovaný a dokážete s nima dělat jakoby různý činnosti, co potřebujete. Jo? Protože samozřejmě v okamžiku, kdy takovýhle nástroj nemáte, tak skončíte v nějakého jako posílání mailů s přílohama prostě a jste někde jako zase v tom pekle. S tím vystávají dva problémy. První problém je, že když máte v ruce kladivo, tak všechno vypadá jako hřebík. Takže spousta prostě týmu má jeden nástroj a snaží se s ním dělat jako všechno hlava nehlava. Což je jakoby nešťastný. Takže je potřeba jakoby odolat, že prostě když mám já nevím, Slack, Google Apps, cokoliv prostě, jakýkoliv jako nástroj, který máte oblíbený, takže prostě má jako ten nástroj své limity a používat ho jako k něčemu jinému prostě byste si měli dobře rozmyslet. Existuje samozřejmě i druhý extrém a to je, že prostě ty nástroje se volí jakoby velmi složitý. Jo? Dokonce tak složitý, že mají prostě spoustu specializovaných jako variant. Nevím, jestli tohle to opravdu existuje, nebo je to jenom nějaký fake, ale prostě dostanete se do stavu, že ty nástroje jsou tak složitý,
určitý, že buď nikdo neumí používat, nebo vůbec neví, že tam existují, a nebo prostě použije jakoby první nástroj, který vypadá podobně. Jo? Kdybych vám dal takovýhle nůž a řekl vám, abyste otevřeli s ním plechovku, tak vy začnete tady, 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 jo? A někde vás to přestane bavit, řeknete, hele, tu tím by to asi šlo a lub ho. Jo? Prostě, a že tam někde tady máte ještě jako specializovaný otevírák na malý hranatý plechovky, tak prostě už nezjistíte. Jo? Takže to je potřeba si taky jako uvědomit, že, ten, že ty tooly, které budete používat, musíte vyladit těm, těm problémům, té situaci. A potom samozřejmě je potřeba nějaký trénink. Jo? Není prostě možný jakoby očekávat, že ty lidi tam jako hodíte dohromady do toho online světa a oni tam začnou jakoby spolupracovat, že to budou umět. Jo? Je potřeba, aby ty lidi jakoby měli zažitý ty základní techniky a principy spolupráce, aby třeba prostě dokázali zvládat jedno jakoby scénáře spolupráce, typu já nevím, potřebuju tady se čtyřma lidma spolupracovat na dokumentu. Potřebuje tu těm lidem nazdílet nějaký odkaz, jo? Aby prostě bylo jasně, jak to mají dělat, takovýhle technické věci, ale jde o to i zvládat něco, co by se mohli nazvat třeba jako standardní situace. Jo? Jako, co mám dělat, když mi někdo neodpovídá, co mám dělat, když mi tady někdo troluje, jo? Co mám prostě dělat, když tam někdo jako otravuje, jo? Prostě v tom týmu, jo? Co udělat se členem, který prostě ten tým se snaží rozložit. Jo? To jsou vlastně všechno věci, které potom se dají naučit na různých jakoby školeních, workshopech, seminářích, protože je to vlastně jakoby dovednost, jo? Kterou já třeba tím, že spolupracuju jako s lidma, který jsou různý, mají na vizitkách třeba collaboration consultant, jo, nebo prostě, já nevím, collaboration evangelist. Prostě jsou to jakoby lidi, kteří tady na Čechách moc jako nepotkáte, tak vlastně jakoby je skvělý, že se od těch lidí jako dá odkoukávat, jak oni to vlastně dělají a vždycky každý má jako v zásobě toho, co umí různý věci a je jako zajímavý vidět, jaký vlastně ty techniky vytahujou a jak je používají. Pomalu se blížíme k závěru, takže tady teda to je asi jediný slide, na který mám nějaký písmenka. Jo, a naštěstí to jde přečíst. Zase jakoby z výzkumu vyplývá, jaký lidi jsou dobrý spolupracovníci, kdybychom to řekli česky, nebo kolaborátoři. Jo, a ku podivu z těch výzkumů vyplývá, že vlastně jakoby nejdůležitější je, aby ten člověk byl jakoby nadšený pro to, co dělá, pro to vlastně, na čem pracuje, aby ten člověk měl otevřenou mysl a byl zvídavý, aby byl upřímný i jako ve složitých situacích, aby jako by se pravidelně účastnil té spolupráce, aby se nebál nějakých jako nepříjemností, nebyl jako ostýchavý, prostě dokázal přijmout kritiku, dokázal jako vstoupit do nějakého nepříjemného dialogu, jo, s někým, kdo nemá v tom týmu pravdu, ale zároveň prostě, aby byl jako vnímavým posluchačem. Jo, čili v podstatě, když jako by vidíte, tak tady není jako, že musí být dobrý v tom, co dělá, jo, že musí být dobrý programátor nebo dobrý prostě writer. Důležitý prostě je, aby hlavně jako dokázal s těmi ostatními jako komunikovat správně a ten zbytek se podá. K tomu ještě jedna malá poznámka, že ta spolupráce se ukazuje v poslední době, že ten trend je, že se dělá jakoby vícevrstevná. Že podle toho, jak velkou máte tu skupinu, tak se používají trošku jiný přístupy. Pokud jste tým, tak jako v malých týmech, já nevím, 5, 10, 15 lidí, ta spolupráce jakoby funguje nějakým způsobem, ale na úrovni celé firmy to funguje jinak. Čili pokud jako organizace má jako vyzkoušeno v týmu, že prostě jim funguje nějaký tool, nějaký způsob spolupráce a snaží se to najednou rozšířit jakoby z 5 lidí na 500 a nebo opačně prostě dá jako nástroj pro 500 lidí a diví se, že ty malý týmy prostě si volí něco jiného. Tak to je daný přesně jakoby tím, že ta spolupráce má i nějaký jakoby měřítko prostě malý týmy versus jakoby velký týmy. No, je to samozřejmě na tom, kolik těch lidí tam je, jak se mezi sebou znají, jak otevřeně jsou schopní komunikovat, jak je potřeba strukturovat tu spolupráci a tak dále. No, to je třeba zajímavý pozorovat, jak si třeba v poslední době naběhly firmy se Slackem, jo, kdy prostě Slack měl jakoby úžasný nástup, jo, ale ukazuje se, že prostě ne každá firma ho je schopná prostě používat jako opravdu jako v celofirmním měřítku, protože ty lidi se prostě ukomunikujou jakoby k smrti takřka. No a závěrem ještě jsem chtěl říct vlastně jako nebojte se experimentovat. Ve spoustě jakoby firm a těch týmech opravdu jako pro tu spolupráci jsou dělané jako velké překážky. Jo, tak jako máte v tom prostě tady v té Total Wipeout, jsme česky drtivá porážka, prostě hází vám tam klacky pod nohy. Jo, tady žádný prostě sdíly adresář, to se nesmí, tady budeš používat VPNku a tohle nesmíš a tam to nesmíš a tu ten musí povolit.
Jo, a jako potkávám prostě firmy, kde ta spolupráce opravdu jako je skoro jako záměrem, aby nikdo nemohl spolupracovat. Takže takovýhle firmy naštěstí snad už jako končí, nebo se v nich jako mění ta firmní kultura. Ale i tak prostě ta spolupráce je jakoby těžká, je to prostě výzva, nesmíte se bát jako experimentovat, musíte mít jakoby odvahu často dělat nové věci a nebojte se toho, že budete dělat jako nějaký chyby, že něco zkazíte. To je prostě jako normální, takhle to funguje, když prostě někdo něco zkazí, tak prostě se to jako do příště naučí nebo příště to udělá líp, je to prostě běžný, čili jako nesmíte se toho bát. Tak, tím asi pomalu jakoby vypršel můj čas, takže jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějaký dotazy, jestli souhlasíte, nesouhlasíte. Hrozný ticho tady. Tak já se možná zeptám. Uh-huh. Tady to bylo dost o komunikaci. Asi třeba by si doporučoval na nějaký sdílení dat, jako na úrovni firmy 50. A dobře, jako víme velikost firmy, víme jako sdílení dat, ale ještě jakoby potřebujeme vědět jakoby ty scénáře, co ty lidi vlastně jako s tím mají dělat. Jo? Jestli je to třeba jako, to je na začátku ten cíl, jo? Jde o to budovat know-how, jde o nějaký jakoby proces. My jako firma teď jako hodně tlačíme takzvané jakoby podnikové sociální sítě, to znamená, že se vezmou ty principy, které jsou známé ze sociálních médií, dávají se to u firmy a snažíme se tam jakoby tu komunikaci uvolnit a dát těm lidem na výběr jakoby víc nástrojů. Jo, a teď jako závisí, někomu víc vyhovuje jakoby wiki, někdo chce jako soubory. Co je třeba jako zajímavý, a asi s tím budeme ještě jako hodně dlouho bojovat, hodně lidí je zvyklých jako zavírat ty znalosti a ty informace do dokumentů, do souborů. Jo, jednak asi přece jenom z kořenů toho Unixu, že prostě v Unixu je všechno soubor, a potom jako Microsoft nás jako za těch jakoby 20 nebo kolik 25 let jakoby naučil, že prostě se to musí napsat do toho Wordu a jsou prostě lidi, kteří s tím mají jakoby velký jako trauma použít něco jiného. Jo, takže třeba asi jasně jakoby přechod jak nějakým jakoby online dokumentům. Jo, nebo zase jako tady na to nebyl čas, ale obecně třeba problém jako taxonomii, že historicky lidi jsou zvyklí třídit něco jako do složek. Jo, třeba to znáte vlastně mailboxu, prostě jsou jako lidi, kteří jsou jako třídiči a hledači. Jo, a ten vývoj jako jasný. Byli jsme na začátku všichni prostě třídiči, jsme si udělali ty foldry a tak dále, ale jak je ty komunikace hodně, tak vlastně se jako stáváme ty hledači. Jo, že máte ten inbox, je prostě 50 000 mailů a nějak v něm prostě vždycky něco najdete. Takže tuto jsou jakoby i principy, které se dělají v těch firmách, že vlastně jako ty taxonomie jsou jako neudržitelné, protože když někdo spravuje nějaký kontejnery, nějaký prostě třeba sdílené složky, tak v tom už potom se ty lidi jako nejsou schopní vyznat, že by vlastně celý den dělali, že nám jakoby třídili ten obsah, anebo ty, kteří ho mají najít, ho vlastně nejsou schopní najít, protože nerozumí ty taxonomii. Čili se jako přichází k takzvaným jakoby folksonomiím a právě ty moderní nástroje se snaží vlastně jako zase je to jako jakoby psychologický krok, prostě rezignovat na to, že máte nějaký třeba složky a nějaký struktury, prostě házíte ty věci na jednu hromadu a snažíte se třeba nějakým způsobem jakoby tagovat a snažit se, aby byly prostě jako dobře vyhledatelné. Jo, takže to je asi taková jakoby obecná odpověď, obecná odpověď jako na obecnou otázku. No. Takže jako by to mělo fungovat tak, že všechno je v nějakém tom systému, v nějaký aplikaci a ne třeba v nějakém boxu nebo share. Dívejte se na to třeba tak, jako já nevím, jako na Twitter nebo Facebook, tam jakoby nikdo jakoby neuklízí. Jo? Tam vlastně jako není nikdo, kdo by říkal, jako ta centrální autorita, která by říkala tak prostě jako takovýhle nějaký adresář, takováhle struktura a tady prostě je pro tebe chlívek, jako kde smíš tohle dělat a tady už nic dělat nesmíš. Jo? Že spíš je to jakoby o tom, jako v té sociální síti, že každý si tam jakoby sdílí, jako co ho napadne, kde ho napadne, jak ho napadne a jsou tam jakoby nástroje a mechanismy, aby to nějakým způsobem jakoby fungovalo. Jo? Zatím jsou prostě psychologie, behaviorální vědy, prostě jako spousta chytrých lidí jakoby vymýšlí, aby v tom nebyl úplný chaos a nějakým způsobem to jakoby ty znalosti nebo ta spolupráce jako konvergovala k nějakým výsledkům. Takže třeba jsou tam nějaké jakoby skupiny, komunity, jo, takovýhle prostě věci, kde se ten obsah okolo něčeho strukturuje. Jo, takže to by bylo asi ode mě. Malinko nám už dochází čas, abych tím popisal. Je tu Petr někde? Petr Bílý? Schovává se tu někde, protože on nám teď měl povídat o Tesle a akorát přichází.
Takže akorát jsem skončil a chtěl jsem ti volat. Takže děkuji za pozornost a děkuji.